Dobrý den, přátelé, dobrý den, občané České republiky. Stojím zde v ulici Tržiště, kde sídlí americká ambasáda. Přišel jsem těm vrahům, doslova do písmene vrahům, říci svůj názor, který absolutně nekoresponduje s tím, co prohlásila naše vláda, co prohlásil pan Stropnický, kdy schválili momentálně útok na Sýrii, kde poslali páni Američané s Francouzemi a s Angličanami, poslali rakety. Já vás požádám o totožnost, jo. Proč? Jste mi dali, protože vás potřebujeme totožně tady na místě, ano. Dobrý den, z jakého důvodu? Nacházíte se u krajiny objektu? Ano, přesně tak. Prosím. Já vás taky požádám, ano. Pořád. Dobrý den, vážení přátelé, dobrý den, občané České republiky. Stojím tady v ulici Tržiště v Praze před ambasádou Ameriky. Ambasádou USA. Přišel jsem vyjádřit svůj svobodný názor k tomu, co se momentálně odehrává ve státě Sýrie. Jestliže naše vláda v čele s panem Babišem, pan Stropnický se vyjádřil k tomu tak, že my souhlasíme, my podporujeme to, co udělali tady tyhle šmejdi, Amerika, Francie a Anglie, tak já protestuji. Protestuji za tenhle ten čin, co oni způsobili. Protože rozpoutávají nic jiného než obrovský konflikt. Rozpoutávají vlastně třetí světovou válku. O nic jiného se nesnaží. Na základě naprosto smyšlených informací o chemickém útoku, kdy to není pravda, kdy to bylo zinscenované, tak veškerý politici z toho našeho rádoby západního, prozápadního, skvělého světa zahlásili, že je nemyslitelné, aby Assad a spol. Dělali chemické útoky na děti, na ženy, na muže, vůbec. Nic z toho nebylo. Zinscenovala to Francie, Anglie a Amerika. A na základě tady tohodle z toho se domluvili na tom, že zaútočí na Damašek, na Syrii. Protestuji proti tomuhle tomu svévolnému jednání posvěcené OSN a Evropské unie. Protestuji proti tomu, aby naše vláda toto schvalovala. Chci vystoupit z NATO, protože NATO je teroristická organizace. Američané jsou vrazi. Jsou vrazi celé Evropy, celého světa. Jsou to největší vrahové. Veškeré jejich iniciativy, co oni podnikají, neslouží k ničemu jinému, než jejich obohacování. Než k tomu, aby rozjebali celý ten stát, aby tam rozdávali svoji demokracii. K tomuhle tomu slouží to úžasné NATO, ty jejich mírumilovné kroky. Protestuju proti tomu, aby Česká republika toho byla součástí. Chci, aby vláda České republiky jasně proklamovala názor občanů České republiky, a ne jejich. Protože nevěřím tomu, že všichni občané této republiky souhlasí s tím, co Američané provedli. Ať už ten útok je jakýkoliv, jestli je zase zinscenovaný, jestli jsou zase domluveni, jestli zase straší, je to jedno. Je to nemyslitelné. Jestliže momentálně se v Sýrii se snažilo ten konflikt zdárně možná vyřešit, tak opět ho někdo obnovil. Tady tyhle šmejdové, tyhle vrazi celé Evropy, tenhle ten stát, který chce rozpoutat válku v Evropě, za něčím takovým my máme stát, tohle my máme podporovat, s tímhle my máme souhlasit, zásadně nesouhlasím. Odmítám stanovisko naší vlády. A žádám, aby začalo jednání o okamžitém urovnáním tohoto konfliktu. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Naschledanou.